Podívejte se na to, jak vypadá. Je to jasná socka. Je to loser. Pane bože, co to meleš? Jak ses vůbec dovolil založit si YouTube kanál? Ty fakt věříš, že všichni jsou úplně stejní? Kritika je přítomná v životě každého z nás. A dokonce bych řekl, že někteří si z toho udělali hobby. Kritizování fotek nebo kritizování videí. Hned na začátek říkám, že tohle video není odpověď nebo nějaká reakce na mý komentáře, které vypíšete pod video. Spíš jenom jsem si uvědomil, že opravdu kritika ovlivňuje natolik naše myšlení, že spoustu lidí ani nezačne něco dělat, protože se bojí, že lidi za to zkritizují. A nebo právě končí s tím, co se jim líbí, co je baví a právě kvůli tomu, že ty druzí kritizují a odrazují od toho. A je podle mě důležité pochopit, co to kritika je, pokud jste zrovna v pozici těch, který právě jsou kritizováni. Proto dnešní video je o tom, co vlastně znamená kritika a co vlastně o sobě říkají ti, kteří kritizují. Žádný zdržování, jdeme na to. V životě neustále něco hodnotíme, kritizujeme, a to nekritizujeme jenom ty druhý, ale dokonce i sebe. Rozebíráme, co kdo a proč dělá. Řeknu něco, co už pro někoho novinka není. Kritika je ukázka toho, co tomu, kdo kritizuje, právě chybí. Jenom se zamyslete nad touhle myšlenkou. Pokud by ten dotyčný, který vás zrovna kritizuje, prožíval to, co vy, nebo měl to, co vy, nebo dokonce došel k tomu, co máte vy, tak by v životě nemohl tohle kritizovat, protože by věděl, jak je těžké se toho dobít, protože by věděl, jak těžké je s tím žít a tak dále a tak dále. Lidi už jsou v životě tak postaveni, že i když něco mají, tak neustále chtějí víc a víc. My sami něco máme, ale najednou vidíme, že někdo jiný má něco, co my vlastně nemáme, a tím pádem my bychom to chtěli. Ale zároveň víme, že například tahle věc zrovna pro nás není a my se do ní pouštět nemůžeme. Takže automaticky uděláme to, že začneme kritizovat, že tohle není dobrý, protože ten druhý by snad mohl mít něco, co snad já nemám. Tak to funguje i s kritikou. Povětšinou kritizujeme to, co my sami nemáme, nebo to, co bychom chtěli, ale nejsme ochotní tomu věnovat ten čas, nebo věnovat tu energii, nebo dokonce zkrátka na to nemáme vlohy a není to věc, která je pro nás v tomhle životě. Podle psychologie kritiky existuje takový seznam důvodů, proč lidi kritizují. Jeden z těchto důvodů je například pomsta, nebo že chtějí povýšit svoji pozici ve společnosti. Nebo například, že vás nemají rádi, nebo že vám závidí, nebo chtějí odvést pozornost od sebe samého, chtějí zakrýt svoje nedostatky, nebo jsou nespokojení sami se sebou, nebo chtějí kritiku a komplexy svoje převést právě na někoho jiného. Další důvod kritiky je, že lidi kritizují, protože jsou sami vlastně neschopní něco začít dělat pro to, aby dosáhli toho, čeho jste dosáhli vy. Dalším důvodem je například, že chtějí odvést pozornost vlastně od sebe. Nebo je to jenom špatná nálada. Nikdy nevíte, z jaké pozice vás ten člověk kritizuje. Jestli má zrovna špatný den, nebo jestli se špatně vyspal, nebo jestli se mu zkrátka teď momentálně v jeho životním období nějak nedaří. Nikdy nekritizujeme objektivně. Proto neberte si kritiku až tolik osobně. Samozřejmě, pokud vidíte, že kritika je objektivní, pokud je to někdo, kdo vás zná, od koho víte, že kritika je opravdu taková, že vám se snaží poradit a ne kvůli tomu, aby vás někde schodil nebo vás v něčem brzdil, tak samozřejmě tuhle kritiku si můžete brát a zpracovávat nějakým způsobem. Ale rozhodnutí je vždycky stejně na vás. Kritika o vás vůbec nic nevypovídá. Žijte kvůli sobě a kvůli tomu, abyste měli v životě radost a prožívali jste štěstí. Za sebe vám můžu poděkovat, protože opravdu si všímám toho, že v komentářích čím dál víc i víc, samozřejmě je tam kritika taky přítomná, pochopitelně, to bych asi dělal něco špatně, kdyby tam kritika nebyla. Ale čím dál víc si všímám, že opravdu chápete, kdy myslím něco s nadsázkou, kdy je něco řečeno pouze jako jedna z možností, že vám vlastně neříkám, že to takhle musí být a že to je jediná správná možnost, za co jsem vám opravdu vděčný, protože spoustu vašich komentářů, zpráv Instagramu, zpráv na e-mailu mě podporují v tom, abych neustále
pokračoval a vlastně mě tím způsobem i motivujete a inspirujete. Za to vám děkuji. No a toto je pro dnešek o kritice všechno. Doufám, že vám opravdu kritika neovlivňuje žádným způsobem život. A pokud máte ve svém okolí lidi, kteří vás kritizují nebo cítíte, že vás brzdí, tak vám dám jedinou radu, a to je držte se u těchto lidí co nejdál a pamatujte si, že váš život je jenom váš život a jaký rozhodnutí v něm přijímáte, je stejně vaše volba. Pokud máte zájem o konzultaci, dole v poznámkách najdete jako vždycky kontakty na mě. Nezapomeňte postavit kritický like. Kritický like vypadá s tím palcem nahoru. Nezapomeňte postavit odběr, kliknout na zvoneček a dolů do videa do komentářů napsat komentář, který pevně doufám, že se nebude nést v duchu kritiky. Těším se na vás zase příště videu. Zatím ahoj.